V ruce mám kameru Panasonic F250, právě jednu jako ne z prvních, ale vlastně z prvně jako hodně zajetých kamer, která měla CCD barevný čip a vlastně byla hojně využívaná v televizi. Nikdy jsem ji nevěděl, já jsem si o něj jenom učil, že vlastně to byl nový systém jako způsobu snímání CCD čipy. A teď tady ji mám před sebou plně funkční a můžu se nejen podívat na to, jak to vypadá z ní, ale můžu si s ní pohrát, což je jako neuvěřitelný, že mě to jako nechají si to tu ošahat. Je to krásný jako zážitek a pocit, že, že prostě na světě ta technika 50, 30, 40 let stará a že prostě jsou tady lidi, kteří jsou schopní si potom naštudovat, zprovoznit ji a dát ji do funkčního stavu, takže já jakožto kameraman jsem prostě schopen si vyzkoušet techniku z dob před 30-40 lety a vlastně jako zjistit, jaký tam jsou rozdíly, nuance a vlastně jako se naučit jenom skrz tu práci jako těch lidí, co jí dali dohromady. To mě přijde jako úžasný. Jako nejvíc asi mě zaměstnává Stardance, tak to je taková to a tam přesně mám takovou velice podobnou kameru, no, akorát o pár let jako mladší, ale principiálně vlastně způsob, jakým se ovládá, operuje, způsob, jak se přepínají nejrůznější, tak to je všechno stejné. To z toho těch 30-40 let úplně stejný. Ergonomicky všim vlastně, jak už těma nejrůznějšíma přepínátkama na gain, na white balance, tak vlastně i tady přes ty gainové switche, nastavení hledáků, všechno vlastně se krásně jako nese do těch moderních kamer, protože to jsou ověřený funkční systémy, který vlastně už nikdo nepotřebuje 30 let vylepšovat, no, tak proč to měnit?